jedem. Můžem. Když tak zastavíme někde po cestě, kdyby náhodou začalo lít. Ne? Nebudete oblíkat? Vášil z holuby. Thank you.
Ahoj, ty jsi náš? Ano. Tady, víš co ještě je dobré na tom? A já teď zpátky do kopce, jo? A to není všechno. Simon, bez které je to svým Leou Grinka. Honzo,
Vyže, ty si vidíte, to je rozpraskané, no. Jak ježdě na motorka, no. Ježdě, to je všechno. Ano, ano. Tady by to vidíte, co by jako prcka, tak to je všechno.